Beseda návrat ke kořenům. Dny evropského dědictví každoročně v měsíci září otevírají nejširší veřejnosti brány nejzajímavějších památek, budov, objektů a prostor, včetně těch, které jsou jinak z části nebo zcela nepřístupné. V rámci Dnů evropského kulturního dědictví je uspořádána v Městském muzeu přednáška Návrat ke kořenům. Pane Šťastný, vy jste přednášejícím. Co je obsahem této přednášky? Dobrý den. No tak, když se letošní téma jmenuje Návrat ke kořenům, tak jsme se snažili vybrat z Mimoně, samozřejmě realizuje si to každé město po svém, tak jsme se snažili z Mimoně vybrat to, co vlastně známe všichni od dětství, od mládí a znají to i lidé starší než jsme my, takže to, co za ty kořeny částečně považujeme, ale musí to být samozřejmě nějaký hmatatelný, hmotný předmět, takže se budeme věnovat mimoňským památkám. A to i těm větším, menším, významným, málo významným, ale všem, které za to stojí, které bychom spíš nazvali pamětihodnostmi než památkami. Jmenujte alespoň některé z nich, takové ty stěžejní. No, my na gymnáziu, nebo s gymnáziem mimoňským, připravujeme něco takového, co by měla být další knížka, jakoby volné pokračování mimoňského uličníka. A tam jsme si ty pamětihodnosti rozdělili do takových 7 větších kapitol. První z nich by byla takové ty významnější nebo větší, viditelnější památky, čili kostely, kostelíky, kapličky. Další památky by byly významné veřejné budovy ve městě. Třetí kapitolou jsou sochy a sousoší, čtvrtou kapitolou jsou bysty, hroby, pamětní desky, pomníky, další kapitolou jsou kříže, křížky, další jsou pamětní desky a tabule a takovou poslední skupinu by tvořily památky umístěné volně v přírodě anebo památky přírodního rázu. Pokud chcete z každé kapitoly aspoň jednoho zástupce, tak třeba ještě podotýkám, zapojili jsme do toho i katastr Pertoltic a Borečku, protože to jsou obce, které svýho času součástí Mimoně byly a nebo s ní velice těsně souvisejí. A pokud chcete z každé kapitoly nějakého zástupce, tak třeba z kostelíku, to je kostelík svatého Prokopa v Pertolticích pod Ralskem nebo kaple svatého Eustacha na Borečku. Pokud se týče veřejných budov, tak jsou tam budovy, ať už třeba muzeum nebo bývalý kostel svatého Václava, což je dneska obytný dům, to už není kostel, ale ty stopy tam ještě je možno vidět. Ale jsou tam i budovy významné, novodobější, jako třeba nádraží, budovy všech škol mimoňských, ale jde jenom o veřejné budovy, nedáváme tam továrny nebo restaurace, hospody, to ne. Z dalších kapitol bych jmenoval sochy, no tak těch po městě je moře, to každý v podstatě mimoňák zná a ví. Dále jsou tam kříže a křížky, o všech, o kterých máme nějaký materiály, vypátrali jsme aspoň trochu něco z jejich historie a můžeme ukázat nějakou fotografii, se tam budeme též zmiňovat. Z těch hrobů byst, tak je tam třeba bysta Komenského před novou školou, ale jsou tam i bysty, které již neexistují, jako třeba Hanse Kudlicha na Kozinově náměstí. A jsou tam i hroby, například hrob vojáků z roku 1866 z války prusko-rakouské u Božího hrobu, nebo je tam hrob obětem válek na mimoňském hřbitově. A z těch pamětních desek, tak se zmíníme o všech pamětních deskách, které v Mimoni máme a o těch lidech, jimž byly pamětní desky instalovány. No a poslední kapitola jsou ty památky přírodního rázu nebo památky v přírodě. To by byl případ třeba Císařský dub v Pertolticích, Císařský dub v Mimoni, Julinina vyhlídka, pramen Geronstere v Zámeckém parku a podobně. Kdo se na této přednášce podílí organizačně? Samozřejmě gymnázium paní ředitelka Ráčková, já jsem jenom slovní doprovod.